to, jak se zdá, zhostili velmi dobře. Zaplať pánbu nám vyšlo počasí, doufám, že se nikdo nezranil a všichni zítra budete moct po prázdninách nastoupit do školy. A bohužel vyhrát může jenom jeden, ale co není letos, může být příští rok, takže pokud se tady znovu sejdete v tomhle počtu těch týmů a těch hráčů a těch rodičů hlavně, protože na těch to tady nejvíc závisí, že jo, protože ty vás vlastně podporujou, za což jim chci poděkovat všem, tak potom není problém, abyste to za rok vyhráli zase někdo jiný. Hlavně, říkám, počasí vyšlo, jste zdraví, to je důležitý. Takže já vám všem děkuju a hlavně teda chci poděkovat tady jak Lebruškovem, tak tady Davidu Tmějovýmu za to, že se tady toho celého zhostil a myslím si, že to tady je pěkný. Tak děkuju.